tradiční chodské kuchyni jsme si přišli popovídat s ředitelem Chodského muzea v Domažlicích, panem magistrem Josefem Nejdlem. Pane řediteli, dobrý den. Dobrý den. Co utvářelo podle vás tu tradiční kuchyni tady na Chodsku po staletí? My se nacházíme na Chodsku, což je takový svérázní kraj a vůbec kulturu, tradiční kulturu, která tady je poměrně silně zakonzervovaná, tak mimo tu gastronomii utvářelo jednak surovinová základna, která tady na úpatí českého lesa se vyskytuje. V neposlední řadě fantazie místních hospodyněk. No a určitě se podílela na svět, jak je tady, tady na chodsku zvykem u všeho, silně konzervativní povaha místního obyvatelstva. To všechno dohromady se nám jaksi semlelo a vytvořilo nám tradiční kuchyni, která tady, a to je velice zajímavé, žije svým životem ještě do dneška. O čem se můžeme bavit? Můžeme se bavit o různých točích, báčích, pacánech, kocmoutech. Ono je to velice složité, protože to názvo sloví je nesmírně pestré. Tak, jak byla pestrá fantazie hospodyně, které je z poměrně jednoduché surovinové základny, dokázali vytvořit pestrou škálu pokrmů s přihlednutím zase k sezónosti. Chodsko je bramborářská oblast, máme tady dokonce i doloženo, kdy se brambory zavítali, tuším je to rok 1665, kdy je zmínka v peci pod Čerchovem, takové malé vesnice na úpatí, na úpatí českého lesa, že se brambory strouhaly a syrové se nakládaly jako kyselé zelí a tehdy to nikomu nikdo tehdy nevěděl, že vlastně o několik desítek, možná stovek let později, že brambory se stanou páteří tradiční kuchyně tady, řekněme, Chocka, ale vlastně celého, celého pohraničí, protože na západní straně Českého lesa, to je východní Bavorsko, se ta kuchyně příliš neliší. Ještě než se začneme věnovat receptům, je třeba si uvědomit, že ty domácnosti fungovaly nesmírně efektivně a zpracovalo se úplně všechno, včetně zbytků když se vyráběl tvaroch, jsme tady kraji, kde poměrně dost se vyráběl tvaroch, nikoli sír, ale tvaroch, tak zbyla syrovátka, proč ji vylívat, když se dala zpracovat. Vyráběla se polévka ze syrovátky, syrovátka se ohřála, přidalo se trochu kmínu, zahustila zase směsí, které se tady říká kvásek, mouka, smetana a celé vajíčko. Další pokrm, který tady máme, tak je bramborový toč. Poměrně jednoduché jídlo, kdy se oškrábou a nastruhají brambory, ty se posléze vymačkají, přidá se trochu mouky, kyselé mléko, majíčko se tam ještě přidá a hmota se rozleje na plech, osílá asi u výšce asi já nevím, půl centimetru. Zase záleží, někdo má rád jako trochu vláčnější, tak až do centimetru, a ten půl centimetr je jako optimální a peče se, já nevím, půl hodiny z jedné strany a další 20 minut z druhé strany. Pokud se týká příloh, tak přílohy Báč, Kocmout, Bacán, to je těch názvů, Kucmoch, těch názvů je zase celá řada. V zásadě se jedná o kinuté těsto, do kterého se přidávají syrové brambory. Máme-li máme li, máme -li Univerzální tak je v podstatě trochu osolený a vznikná z toho taková jakoby bramborová buchta, ekvivalent jakéhosi chleba, nevím, jestli se to takhle dá nazvat, nebo bílého pečiva, které je možno konzumovat k polevce, k různým omáčkám. No a nebo se přidává trocha koření, tady nejdostupnější byla majoránka, které se tady v kraji docela dobře daří, přidá se špek, slanina, nebo kousek uzeného masa a vyrobí se rovnou vlastně ochucená, ochucená taková slaná buchta, která je možná, která se hodí rovnou ke konzumaci. Jako reprezentativní jídlo máme špačky v zelí. Etymologie je celkem jednoduchá, to s ptákem špačkem nemá nic společného, to jsou špoučky, špoucen špecle. Jo, takže to jsou vlastně něco jako bramborové noky, které se vařily Přímo, přímo, v kyselém zelí, což vlastně měl za následek, že ta chuť toho kyselého zelí vlastně pronikla do celého toho noku. A následně, následně se potom přidalo pečené maso, buď uzené maso, vepřové maso, výpečky, nebo jenom cibulka, nebo jenom vlastně špek podle aktuálních možností, nebo situace, nebo aktuální chutě nesmíme zapomínat ani na nějaké na, na pokudiny k pivu. Velice rozšířená tady na Chodsku byla pučálka, což je na klíčených hrách e, opečený na sádle. E, podával se jak na sladko, tak i na slano. Na slano zřejmě k tomu pivu je, je to asi zajímavější, ale ten hrách je neutrální chuť, tak lze jej vlastně konzumovat i na sladko. Je to pokrm, který by určitě snesl za srovnání s, moderní, s moderním stravováním, protože ten hrách se používá na takže je to zdroj, vitamínů vitaminů a, je to je velice, a vlákniny a je to velice, velice chutné, zdravé, zdravé jídlo. No, je dělaný na sádle, no, ale tak proč ne? Jo. Pokud desertu se týče, nesmíme vynechat slavné chodské koláče, které tady máme dva druhy, koláče takzvané dolské, které jsou zdobnější, bohatší, a koláče takzvané postřekovské z Horního Chocka, které, se, které jsou trochu jednodušší. Prakticky těsto používáme stejné. Rozdíl je pouze v tom, že horní chodsko oblast Postřekova, Klenčí, byla trochu chudší, takže tamní suroviny, tamní suroviny a vůbec ta zdobnost není takové, není tak markantní, jako na těch dolských. Tady je třeba připomenout a zmínit neskutečnou kreativitu a přirozený talent, výtvarný talent těch hospodyně, které ty koláče dělají, protože zdobení probíhá prakticky kus od kusu, každý je úplně jiný a jim to krásně, ty ornamenty vychází a ta fantazie prostě pracuje. Koláče se upečou, někde se stávalo, že, předpo, že se necukrovali, ale že se ještě horké polévali šlehačkou, šlehačkou smetanou, která na povrchu zaschla, ale koláč uvnitř udržela delší dobu vláčně. Co vnímáte v současné době jako ohrožující faktory té chodské kuchyně? Může způsobit, nej, ono, to je naše lenost. Naše lenost a dostupnost dalších surovin a vlastně příprava polotovaru, dostupnost polotovaru. Já vždycky říkám, že když si jdu do, do nějakého, do nějakého řetězce, tak tam je vlastně ta houska, jestli jí koušu tu housku, anebo koušu ten papír, ve kterém se zabalí, <laughs> tak je to stejný, protože i chemické složení se neměly nějak dramaticky, dramaticky lišit. Takže nedostatek času, módní trendy, to jsou věci, které ovlivňují tu tradiční kuchyni. Ale, ale já bych to situaci neviděl tak skepticky, protože dneska zase díky různým aktivitám v cestovním ruchu objevujeme, objevujeme, že tady ta kuchyně máme velkou dokumentaci, že byla docela zajímavá. A skutečně pokud ty suroviny jsou kvalitní a používají se na to suroviny, které mají, tak je velice zajímavá, ku podívu i velice velice nápaditá, takže já, já tomu fandím a věřím, že třeba nám zmizí z domácností, ale některé ty, zajímavé, některé ty zajímavé pokrny formou různých restaurací, degustačních menu, že nám zůstane zachované.